Studenti taneční konzervatoře Duncan Center přesně po roce opět roztančili Litoměřický hrad. Jediná škola pro současný tanec v Čechách divákům nabídla celkem 12 velmi podařených choreografií. K vidění byl tanec v páru i ve skupinách. Taneční konzervatoř letos slaví čtvrtstoletí své existence a to, že vychovává prvotřídní taneční umělce v Litoměřicích, názorně předvedla. Letos navíc konzervatoř Duncan Center připravila také workshopy pro studenty Litoměřické základní umělecké školy. Je to vlastně škola, která má letos 25 let, je velmi výjimečná v tom, že nevychovává tanečníka jako pouze interpreta, ale tvůrčí osobnost, což je komplexní záležitost. Člověk, který školu vystuduje, se může věnovat choreografii, vzdělávání dětí, dospělých v rámci pedagogiky a taky vlastně tvoří jako choreograf. Je důležité říci, že vlastně Duncan je jméno reformátorky taneční Isadory Duncanové, která v 20. letech minulého století vlastně přišla se svým tanečním vyjádřením, které bylo velmi kontrastní k tehdejší vlastně jedinečné klasické technice. Isadora je americká tanečnice, která vlastně rozčeřila jaksi stojaté a klasické taneční vody a přišla vlastně se svým pojetím pohybu, který se vztahuje k přírodě, k principům fyzikálním a vlastně k člověku jako jediné bytosti, že každý z nás vlastně s naším přirozeným pohybem nakládáme po svém, svojí cestou. Takže odtud to jméno Duncan. Workshopy pro žáky Litoměřické základní umělecké školy vedla Eliška Benešová, absolventka konzervatoře Duncan Center, která profesní zkušenosti sbírala mimo jiné také na půlroční stáži v Mexiku. Akci Duncan tančí v hradu finančně podpořilo Zdravé město Litoměřice v rámci své letošní kampaně Dny zdraví.